Přátelé, hezký večer u dnešního příběhu nebezpečných vztahů. Ten dnešní příběh se bude zdát být idylický, zamilovaný, plný pochopení, tolerance, lásky. Ovšem zdání někdy klame. Každopádně Robert je tady. Hezký večer. Den. Večer. Den nebo večer, ono je to jedno, tady je tma, tady jsou jenom umělá světla. Pan podnikatel, takhle to mám říkat? No, dá se říct. Tam jako, že hospoda přirostla k srdci? No, ano, a teď už jich je víc. A... 4. Dali jsme si tu práci, aby jsme to spočítali. 4. Ano. A daří se vám? Dá se říct, že daří. A teď mi řekněte, jak to může fungovat, když odbočím, protože 4 hospody, budu říkat hospody, já se omlouvám, že to neříkám noblesně, restauranty. Vy jste všude takový aktivní docela, jako vy nejste jenom ten šéf, který by řídil prostě od stolu, ale vy... Ano, jsem aktivní, ano, ale určitě schopný personál. Takže vždycky jsem si našel člověka, kterýmu aspoň na 90% můžu důvěřovat. A když tam prostě nejsem, tak je to druhý já, když to tak řeknu. Jasně, jasně. Ale i tak se prostě snažím být tam. Takže když potřebujete, tak si pozvete 4 svá já. Dá se to tak a dáte jim co pro to. Ano, tak to byla jenom taková úvaha. Vy se rád zamilováváte? No rád. Já bych řekl, prostě když je to jednou pořádně, tak jednou pořádně, tak jsem spokojen, tak jak to je. A když se pozná, že to je pořádně, protože jestli se nepletu, tak pár vztahů jste měl. Ano. Vždycky. Jeden už pořádný taky asi byl. Ano, byl. A teď zase je. Teď je. Vždycky je to pro mě tak, že ta osoba mě prostě musí zaujmout hned na první dojem. Prostě hned se do ní zakoukám, hned je to, prostě hned to cítím. Prostě, hned je to chemie, řekněte to normálně. Tak. Prostě takhle to je. Roberte, a teď mi promiňte moji otázku, ale zeptám se. Do jaký míry cítíte skutečnou lásku na první dobrou od toho protějšku a nebo určitou, a teď mi odpuste právě to slovo, tu vypočítavost toho, že vlastně byť mladý, tak se máte královsky. I na Vinohradech, kde máte ten svůj ohromný byt. Ano, je to vlastně, než se jakoby oťukáme, tak řekněme, si řeknu, vždycky je to ten půl rok, ty začáteční měsíce, je to takový nic moc, furt je to, nechci říct, jakoby ode mě to možná je ta zamilovanost, ale od té druhé půlky to úplně nevidím. Ta druhá půlka se jakoby to snaží a pak, když už je to delší dobu, tak si řeknu, jo, ona mě má fakt ráda, jo, ona vážně se mnou chce být a třeba už to není jenom kvůli těm penězům, že si myslím, že pro mě dělá dost. Jasně. Jinými slovy, ze začátku zatajujete, kdo jste? Ano, dá se to tak říct, ne úplně, že bych teda zatajoval, ale... Ale nepřiznáte úplně všechno. Úplně barvu. Jasně. Když tak řeknete, že máte jednu hospodu, ne 4. Dobře, třeba. Rozumím tomu. No a teď máte lásku. Mladinkou. Studentku vysoké školy. Ano, mladinkou. Vy ji podporujete. Ano, podporuju, samozřejmě studuje, takže přispívám. Ona sama pracuje vlastně v jedné z mých restaurací, takže ještě brigádně zaměstnaná. Aby byla užitečná. Což je hezký, ale teda jako... Ona sama chce, to nebylo, že bych jí nutil. Ona sama přišla s tímhle nápadem. Takže vám se to zalíbilo? Ano, určitě. To vaše plánování budoucnosti, protože ona samozřejmě bydlí s vámi, než se dostanu k tomu, proč tady vlastně jsme, tak ona bydlí s vámi, to byla vaše nabídka, odstěhovala se od maminky, od sourozenců, to asi všechno funguje tak, jak to fungovat má. Jste plánoval, že už je to tedy ta pravá, že se potom třeba, že rozhodnete jí požádat o ruku a budete spolu? Nebo? Samozřejmě neplánoval úplně, ale přišlo to samo prostě, řekl jsem si, nebudem tady řešit nějaký čísla, věk, prostě nic. A zalíbila se mi, jak říkám, bylo to hned na poprvé, zamiloval jsem se. A bylo to. A bylo to. Tak já schválně, kdybych vzal v potaz ten věk, co vy jste říkal, vás dělí, já jsem se díval teď 13 let. 13 let, to je nic v dnešní době. No. Dneska je to jedno, dneska je to opravdu jenom o čísle. A ten život by byl asi naprosto idylický, kdyby se nestaly věci tak, jak se prostě stávají. A ta idylka je vlastně nějakým způsobem vlastně teďka narušená, rozbourána. A já na vás vidím, že jste asi hodný člověk, tolerantní, ale... Ale no, protože vlastně se stala nepříjemnost, že mojí partnerce zemřela maminka, která už byla ovdovělá a spadly na nás, jakoby, když to řeknu, sourozenci, kteří teď žijí s námi. Tři děti. Tři děti.
Takže vy jste rázem tatínek, promiňte teda. Vy nejste ano, je to tak. Vy nejste švagr, vy nejste zeťák, vy jste tatínek. Je to tak, přesně. Jestli se nepletu, tak jeden ze sourozenců vaší přítelkyně Evy, tak je plnoletý. Ano, teďka Jakub. Čerstvě, Kuba. A pak děti mají 14-12, že jo? Ano, malí děti. Takže jakoby vlastně, když to vemu, takže vychovávám z ničeho nic. Já jsem vlastně předtím děti nějak nechtěl. Nějak jsem nic neplánoval a teď z ničeho nic to na mě spadlo a vychovávám jsem otcem. Teď mi řekněte, jak to u vás doma funguje. No, těžko, abych pravdu řekl. Těžko se kloubí vztah jako takový, že chci svojí partnerce dávat všechno, chci se starat o svoje hospody, takže těžko. Abych vám a do toho řekl, se staráte o všechny tři děti. Je toho moc a Robert, mám toho plnou hlavu. Řeknu upřímně, ať je nějaký siročí důchod a tak dále, to nechci vůbec pomíjet, protože to jsou svým způsobem, aspoň si myslím, zanedbatelné peníze. Já jsem to nestudoval, neskoušel jsem hledat ty informace ani. Jednak to musí být velká oběť, protože do vašeho bytu se nastěhovali prostě tři lidi, byť budeme říkat děti. A jednak to musí být strašná spousta peněz, která teď je. To je to určitě. Nechci jakoby se vymlouvat, že teď spousta peněz jde jakoby na ty děti. Měli jsme kdysi problém vlastně s hospodou udržet, nakonec jsme to udrželi, takže taky to bylo spousta výdajů a teď je to vlastně, když to blbě řeknu, tak je to další výdaj úplně navíc. Neplánovaně, kam jsem úplně nechtěl, abych pravdu řekl. A teď mi řekněte, a mám pocit, že se malinko dostávám pod tu skořápku, kterou jste napsal v tom svým mailu. Co Eva, vaše přítelkyně? Evu miluju samozřejmě. Na to se neptám. S Evou chci být, ale na to Eva se taky neptám. Bohužel mi teď připadá, že se chová jako sestra svým sourozencům a je dítětem. Abych to tak nějak... Jinými slovy, máte najednou čtyři děti. Přesně tak, nemám partnerku, mám čtyři děti. Já to teďka možná nepojmenuju úplně přesně, protože vy jste to tam nenapsal, ale jenom, jestli se mýlím, tak mě opravte. Znamená to, že jste očekával, že Eva, která je vlastně nejstarší z těch dětí, takže převezme tu roli dospělé v uvozovkách maminky, která ano, vám tak pomůže vychovávat její sourozence. Přesně tak a vlastně to se nestalo a jelikož Jakub není tolik věkově vzdálený, tak jsou prostě rodinou, to je skvělý, ale prostě vychovávám čtyři děti, nemám doma ženu momentálně, která by mi byla partnerkou a starala se o tři děti, ale já přijdu z práce a mám doma čtyři děti. A nemáte partnerku? A nemám bohužel teď partnerku. On Kuba už je vlastně čerstvě dospělý, to jsme si říkali, ale ho čeká teprve teďka maturita ano, vlastně. Ano. Takže odmaturuje, potom možná se nějakým způsobem bude chtít postavit určitě, na vlastní nohy. S Jakubem máme výborný vztah, Kuba je fajn kluk a jak jste říkal, odmaturuje a sám chce jít prostě do světa. Jasně. Já tomu rozumím a u kluku je to i pochopitelný, protože si chce ten život zařídit po svým. Ale pořád budu říkat, i když Kuba odejde, pořád tam zůstanou dva další sourozenci a já se teďka ptám úplně na rovinu. Zkoušel jste s Evou vůbec o té situaci mluvit, nebo vám to teďka připadne ženantní, protože se to stalo, protože to je? Ona je to záležitost, která se stala před půl rokem, takže... Úplně jsem s ní o tom ještě nemluvil, protože tam pro ní musí být ohromně těžký, vlastně už nemá rodiče vůbec a tohle se stalo, že se musí starat o ty děti, takže jsem já jsem si to samozřejmě představoval to starání trošku jináč, ale ona to pojala takhle, asi jí to přijde dobrý, ale zatím jsme to vůbec nerozebírali. Myslím, že se to bude muset změnit. Prostě já chci furt mít nějaký vztah, přítel, přítelkyně a eventuálně tu rodinu k tomu. Samozřejmě ty děti nevyhodím na ulici, takováhle smutná událost se stala, takže já se k tomu postavím čelem a ty děti s náma zůstanou. Jasně. Ale musí být Eva partnerkou, ale musí pochopit svoji roli. Nesmí být dítě do rodiny. A teď se zeptám ještě na jednu věc. Má nechat školy, nebo má školu dodělat? Abych vám pravdu řekl, tak já sám úplně nevím. Momentálně by bylo samozřejmě lepší, kdyby byla doma, nechala školy. Tam je to
rok od roku vlastně ta škola těžší, časově náročnější, takže já to momentálně úplně nedokážu představit, jak chce vlastně zvládat rodinu a zvládat školu tomu. I když slovy, jakoby, všechno je na vás prostě pořád. Pořád se dostáváme k tomu stejnému závěru. Ano, i když občas teda od ní mám výčitky, že já jsem zase hospody, starosti o moji práci, ale... Ale jsou to peníze, které vás všechny živí. Přesně tak. Jako, to je, jako upřímně, i kdybyste byl od rána do večera v práci, tak je to asi pochopitelný teď. Spíš mě zaráží ten fakt, že vy vlastně přijdete domů a jste ještě schopnej... Já vím, že nevaříte doma, protože přivezete jídlo pro všechny, když je vás teďka tolik z práce, ale pořád je to ta vaše starost, jako pořád je to... Právě není to úplně vlastně jednoduchý, už jsem kolikrát přemýšlel třeba vypnout, aspoň na den úplně zmizet, vypnout telefon a úplně odreagovat se. Než pozvu dalšího hosta. Jedna otázka na tělo. Chtěl jste to ukončit? Chtěl jste z toho utéct? Už jsem taky nad tím přemýšlel, ale neudělal bych to asi. Tak jste dobrý chlap, to jsem říkal na začátku. Je tady Eva, vaše přítelkyně. Evo, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Dospělá, přitom mladá. Studentka. Sestra. Partnerka. Snažím se to zvládat všechno. Nebo je to nelehký. Samozřejmě mě to je líto a až často všechno tak nějak urovná. To je taková ta zdvořilostní fráze. Přesto všechno musím říct, že musíte být šťastná, že jste potkala Roberta. Já jsem určitě šťastná, že ho mám. Bez něj bych to takhle vůbec nemohla zvládat. Je pro mě velkou podporou. Teď mi ale řekněte a upřímně, a promiňte, že jsem tak trošku netaktní, že vy nejste tou správnou oporou pro svého partnera teď momentálně v této situaci. Máte nějaký plán nebo je něco, nad čím přemýšlíte, že by se mělo změnit, mělo by se to nějakým způsobem? Tak teď bohužel nastala ta situace, jak už tady asi Robert říkal s mojí maminkou. Říkal. Sice už je to půl roku zpátky, ale bohužel to bylo opravdu nečekané. No. Maminka byla jinak v pořádku, zdravá. Když to nastalo, tak to je taková situace, na kterou se nepřipravíte, i kdybyste chtěli sebe víc. To nejde. Prostě mě to zlomilo, navíc mám prostě 3 sourozence, pro ty to bylo také těžké, takže nás to trošku stmelilo, ale srazilo zároveň ke dnu a je pak těžké být i oporou zpětně Robertovi. Já jsem moc vděčná jemu za to, že to takhle se mnou zvládá. Zvládá to, protože není zbabilec, protože mu na vás záleží a protože cítí takovou tu vnitřní povinnost se k těm věcem, které se staly u vás v rodině, postavit čelem. Za to mám můj obdiv. To, jako říkám, bez zbytku. To tak je. Víte, ale... A teď nechci být zlý, ale bohužel takové věci se v životě stávají a to nikdo z nás nezmění a nevygumuje a zůstávají mnohem mladší děti, než jste vy a než je Jakub, a to teďka beru ty nejstarší z vás. My už jsme si tím jednou prošli ztrátou jednoho rodiče, takže... Tatínek. A chci jenom říct, že vlastně takové děti pak už nemají takového pána a taky se protloukají tím životem tak, jak to jde. A nebo se stává, že prostě jeden z těch sourozenců musí daleko dříve dospět a musí převzít otěže té rodiny a musí se postavit na místo jednoho z těch rodičů. Vy jste to zatím neudělala. Vy jste se zatím nestala. A teď to nemyslím vůbec zlé, ale vy jste se nestala maminkou, která by pomáhala Robertovi, svému partnerovi, se svými sourozenci. Víte, ono je to trochu těžké, protože například s Jakubem nemáme takový věkový rozdíl a on mě nikdy nebral jako žádnou autoritu. Ani jeden z mých sourozenců na mě nenahlíží jako na tu starší sestru, kterou budou poslouchat, ale spíš jako na svou kamarádku a pak se velmi těžko vychovávají takové děti. Evo, ale to říkáte vy teď tady, aniž byste to zkusila. Já vám zase jenom můžu říct, protože na ten váš příběh já jsem se docela připravoval a když jsem si
četl různé takové blogy dětí, které si tím prošly. Oni se změní úplně všichni. Oni vlastně sami v tom nejstarším vlastně sourozenci vidí tu oporu, tu jistotu. A nebo když už to není v tom starším, tak je to v tom nejsilnějším, což by v tomto případě byl třeba Jakub. Ale na tom se musíte dohodnout vy s Jakubem. Tak pro nás bylo docela těžké o tom mluvit. Ale vy o tom nemluvíte, promiňte, že vám skáču do řeči, vy o tom nemluvíte ani s Robertem. No, nějak nenastala asi ta správná příležitost, nebo jak to říct. Ale Robert chtěl. Já jenom chci říct, bolest je jedna věc. A ta povinnost být tady pro druhý, teď myslím vaše sourozence, to je druhá věc. Ta prostě bohužel vyplývá z toho, že jste nejstarší. A vy máte ohromnou výhodu, a to je to, co chci říct, že máte Roberta. Že v tom nejste sama. Chápete, co vám chci říct? Asi máte pravdu. A Robert vás potřebuje stejně tak, jako potřebujete vy ho. On se na vás potřebuje spolehnout. Jak to teďka u vás doma funguje? No, teďka vlastně, kdybych měl popsat den, tak ráno odjedu do práce. Celý den vlastně se potloukám, když to tak řeknu, potloukám po těch hospodách. Snažím se zastřešit, co je třeba. Poledne přijedu domů a Eva se snaží starat samozřejmě. Většinou ještě Jakub chodí domů až k večeru, je buď ve škole nebo s přáteli, takže, ale malé děti, takže hrajou si kravál, takže minimum klidu. Povinnosti do školy. Jednoduchý. Povinnosti do školy, nahánět je, ať se jdou učit. Není to úplně jednoduchý. A toto já slyším od chlapa, který vlastně nikdy neplánoval děti. Bohužel to se stala tahle událost a jelikož jsem zamilovaný, maximálně zamilovaný a nehodlám to nějak měnit, takže se k tomu musím postavit čelem a co se stalo, stalo a tak říkám, děti na ulici nevyženu. Tak vy už jste spolu 4 roky, že jo? A 3 roky spolu bydlíte vlastně ve vašem bytě, takže no. Je to prekérní situace, je to nelehká situace a nebo nechceme vás nikdo trápit ani urazit. Možná jenom malinko dáváme pocit k zamyšlení, protože jste opravdu dospělou ženou. Už nejste dívenka, který je 18 a chodí do školy, byť studujete, tak 23 let už není zase tak málo. Tak ono samozřejmě není také snadné skloubit studium. Snažím se pomáhat Robertovi v jedné z jeho restaurací, kde mám brigádu a přivydělávám si na své studium. Což je hezký, musím říct. Že tak se samozřejmě snažím sem tam něco doma zvládnout, ale ti sourozenci jsou asi prostě nad mé síly. Víte, já když jsem tak nějak vždycky jenom nenápadně Roberta naťuknul v mailu, tak mě překvapilo, že třeba doma pere, že doma žehlí, že na to nemáte čas. Když vezmu stravování, zase Robert, což všechno přinese z restaurací. Nechtěl by to aspoň třeba právě vyprat, vyžahlit. Poklidit po dětech, protože to zase dělá vesměs Jakub. Tak Jakub má zase ke svým sourozencům přeci jen o něco blíž věkově. Možná ho i více respektují tím, že je pro ně muž. No. Uvidíme, protože Jakub je tady. My jsme ho pozvali. Kubo, prosím. Já vás zdravím. Večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Být mladší sourozenec a přitom velký brácha. Tak nevím, jestli je to výhoda nebo nevýhoda. Vy jste si v sobě udělal takový jasný pořádek v tom, že teď už jste plnoletý, doděláte maturitu, ta vám doufám na jaře vyjde teda. Doufám, že ano. Že to všechno dobře dopadne. A potom chcete prásknout do bot. Jako předpokládám, no, že pokavať se povede to, co je v plánu, tak ideálně už vlastně jenom, co se týče vlastně situace, vlastně máme s Robertem hodně rádi a není úplně milé tam
vlastně jako nechat Roberta, když vlastně nás takhle živí všechny. Není to úplně, si myslím, v pořádku a ideálně potom dodělat maturitu a jít dál svojí cestou, no. Ulehčit mu. Přesně tak. A zároveň vím, že jste Robertovi říkal, že se budete snažit prostě vydělávat a posílat nějaký peníze tak, aby to mohlo fungovat, abyste mu ulehčil, což je hrozně fajn, mně to připadne. Vzhledem k vašemu věku hodně dospělý, to musím říct. A Evo, když se tak zamyslím nad tím vším, tak vlastně brácha to má jednodušeji pojmenovaný, než vlastně vy. Já zase chci říct jenom jednu věc. Neberte to tak, že si Robert stěžoval vůbec. Ne. Teď jsem tady ten kat, pomyslný kat já. Nemělo by to přijít od vás, že byste přišla za Robertem a řekla, Roberte, tak já teď přeruším školu, protože tu můžu dodělat kdekoliv. Já budu, byť ne třeba víc pracovat v hospodách, ale budu se starat o domácnost. Budu třeba klidně vařit, budu s dětmi dělat úkoly a takovýhle věci. Protože si jenom uvědomte, že tam nebude nejen Robert, který je pořád v práci, ale nebude tam Kuba. Možná bych se nad tím měla víc zamyslet. Možná bychom o tom měli více promluvit i víc spolu a ne řešit to tady. Ale víte, proč to není zatím? Protože kdykoliv Robert jenom naťuknul to téma, tak to vypadalo tak, že vám chce ublížit a že vás nechápe. Já ještě chápu prostě, že je to čerstvý, ale nemůžem čekat do nekonečna. Nemůže to trvat roky. Roberte, ono to čerství bude svým způsobem pořád. Při každé vzpomínce je to čerství, je to moment. A jestli myslíte to, že časem to přebolí, samozřejmě člověk si zvykne. Člověk si zvykne, že odešel někdo blízký, ale tu ránu na srdci to nezacelí. To samozřejmě, ale bude se to muset změnit, bude si muset zvyknout na něco, co tu nebylo předtím a teď to nastalo. A budou vám doma dospívat dvě děti. Nebude to žádný prožívání jejich dětství a tak dále. Prostě budou najednou, teď začíná jejich puberta, když to tak vezmete. Vy víte, že si budete procházet jedním z nejhorších období, který mladí mají. Určitě. Nebude to nic jednoduchýho prostě. A já potřebuji oporu doma. Jste si jistý sám sebou? Já bych řekl, že ano, protože já si myslím, že po pracovní stránce se svýma zaměstnanci nemám problém s přítelkyní vlastně, než nastala tato událost, tak jsme byli zamilovaný pár, výlety, večeře, večírky, prostě cokoliv jako pár, ale nastala tato událost a úplně se vlastně to otočilo o 180 stupňů a je všechno jináč. Bohužel takové věci se stávají, ale musíme se k tomu postavit čelem ale upravit styl toho našeho žití, toho našeho života. Ta pravidla. Pravidla. Jakube, jak vy vlastně fungujete ve vztahu k vašim mladším sourozencům? Protože počítám s tím, že Eva je mimo to dění, ale co vy? Protože jsem slyšel, že s dětmi děláte úkoly a snažíte se s nima tak nějak jakože zabavit je, hrát si, případně vzít je ven a tak. Tak já samozřejmě vnímám tadyhle tu situaci tak, že vlastně co se týče určitý autority mých vlastně mladších sourozenců, tak vlastně myslím si, že se s Evou asi shodneme, že jakoby větší část autority je vlastně na mojí straně. A vlastně jakoby co se týče celkově tadyhle vlastně týhletý situace Roberta, tak já i hodně pozoruju, že Eva hodně vzhlíží, hlavně se snaží pokračovat v té škole. Já na jednu stranu chápu, že je to prostě hodně obtížný, ale zase není možný opravdu se starat čistě teoreticky jenom o školu. A o sebe. Jsou prostě lidi, kteří mají na práci mnohem podstatně víc věcí, které opravdu musí zvládat jak tu rodinu, tak práci, tak zároveň vysokou školu do toho. A jde to. Jenom prostě to chce se na chvilku prostě pozastavit a zamyslet a prostě takovýhle problémy spolu normálně probrat a vyřešit a něco s nimi v klidu udělat. Zkoušel jste to Evě někdy říct?
Neskoušel. Proč? Já si myslím, že kdybych to řekl Evě tak normálně doma mezi čtyřma očima, tak si myslím, že by to nebrala na tak vážnou váhu jako právě tady. Vypadá to, Evo, že jste tady na pranýři. No, trošku se taky cítím. Ale já, ne, a vidíte, já vás chci vyvést omylu, vůbec ne. Berte to tak, že by Robert se mohl na všechno vykašlat. Že by mohl poslechnout svý kamarády, svý kolegy v práci, který říkají, kam dal oči, že si našel mladou dívku. Vám tenkrát bylo necelých 19. To je pravda. On vám věřil, on řekl, že věk je jenom číslo. Věděl, že fungujete, podporoval vás ve škole, nastěhoval si vás k sobě domů, poskytl vám zázemí. To všechno funguje. Stali jste se partnery, přijal vaše sourozence po té, co se stalo tady to. Já jenom tam nemám, a nechci být neúctivý, nemám tam od vás ani náznak toho, že jste mu pomocnou rukou. Tak všechno to bylo zase jinak do té situace s mojí maminkou. Já myslím, že předtím to všechno fungovalo. Nebo to víte, cítíš jinak? Víte, co si myslím já? Že když člověk chce, tak zvládne strašnou spoustu věcí. Prostě se kousne a jde do toho střemhlav a vlastně nehledá zástupný problém, jestli vysoká škola, nebo jestli klid pro studium, nebo jestli brigáda, tak to je. Jsou věci, za které vás chválím, jsou věci, za které vás haním, byť vím, že jste ještě hodně bolavá, ale ten život běží. Ten život běží a někdy, a to mi odpuste, na tu bolest není tolik času. A nemyslím to nějak zle. Nedělám to, co říkají druzí. Ale tentokrát jsem udělal přesně to, co říkali vaši přátelé. A mí kolegové mi vlastně řekli, že to tak bude dobře. Vás vrátíme, Roberte, v čase. Plně se toho trochu bojím. Proč? Udělal jste v životě něco špatně? No, nevím. V té době asi to špatně nebylo, ale teď nevím, no. Můžu se jenom zeptat, proč jste říkal o tom, že jste nechtěl děti? Vy fakt nechcete děti? No, zatím se prostě na to úplně necítím. Já vím, že už nejsem teda nejmladší, ale pořád se snažím práce, přítelkyně a to jsou pro mě jakoby momentálně dvě nejdůležitější věci a ta rodina, až prostě přijde, tak přijde. A teďka přišla najednou, starat se musíme. Ale pořád jsem to měl, práce přítelkyně, rozdělení času, řekněme 50 na 50, nebo snažil jsem se přítelkyně samozřejmě dávat víc, když to šlo, ale práce a přítelkyně, to byly pro mě dvě hlavní věci. Já jsem říkal, že se budeme vracet v čase. My jsme pozvali jednoho člověka, který do vaší minulosti patří a vlastně svým způsobem patří do vašeho života i teď. Teď to bude vypadat, že jsme se spikli proti tomu stavu, který je teď. Ale já prostě chci vědět, jaký opravdu jste. Jaké máte priority, jaký jste člověk. A věřte mi, že vím, co dělám, když pozvu Helenu. Vy víte, kdo je Helena? No, vím. Co mi o ní řeknete? To je moje bývalá přítelkyně, kterou nechci říct, že jsem donutil, jsme se shodli vlastně na interrupci, protože my jsme dítě čekali, ale ani jeden to dítě jsme nechtěli a po té interrupci jsme se shodli. Jste férový chlap, že jste to řekl na rovinu. Vy to víte? Ne, tohle mi ještě nikdy Robert neřekl. Asi nebyla příležitost, asi nebyl důvod. Asi příležitost byla, ale úplně jsem to hodil prostě za hlavu a bývalá přítelkyně, prostě bývalá přítelkyně. Přesto všechno je tady. Heleno, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer.
Jaký to je po tolika letech? Zvláštní. Hele, no, vy samozřejmě o Robertově životě víte, to je, měli jste spousty společných přátel a byť vy dva se úplně nevídáte, tak ta stopa, kterou jste si prošli tím svým životem, tak ve vás zanechala nějaké vzpomínky, ať už v dobrém nebo ve špatném. Jste říkala jednu věc, že jste Roberta vždycky měla ráda, že jste si rozuměli jako lidi a potom se ty cesty vlastně tak nějak rozešly. Můžeme to nějak rozvinout? Všechno? Ano, můžeme. My jsme měli krásný vztah, který trval 6 let, ale pak vlastně se stala ta nečekaná situace, že jsem otěhotněla. Tak se dlouho řešilo, teda co se stane, protože už teda tenkrát podnikal. Uh-huh. Já jsem zvažovala, jestli si to dítě nechat, ale Robert byl proti, že se to, že jsme ještě mladí, že se to neskloubí a že chce podnikat, že bychom si s tím vlastně zkazili život. Tak jsem na to přistoupila. Chvíli jsem teda právě si to dlouho vyčítala. Robert to asi nějak pojal trošku jinak. Mm-hmm. A tím vlastně tím to začalo, že ten náš vztah už nebyl takový, jaký byl a začali jsme se pomalu vlastně odcizovat. Fakt jo, takže vlastně to, s čím vy jste souhlasila, co normálně lidi jako běžně stmeluje, že vlastně souzní s tím druhým, byť je to taková negativní věc, tak vlastně vás to rozdělilo. Nás to bohužel rozdělilo. Vy jste ale řekla mé kolegyni jednu takovou, já nevím, jestli to teďka řeknu správně, tu větu, že teď jste ale vlastně ráda, že jste to tenkrát udělala. Postupem času to tak vlastně jakoby vlastně dopadlo, protože já si mohla dodělat tu kariéru. Vy jste úspěšnou manažerkou, ano, že jo? Nebudeme říkat, že ne. Ano. Takže vlastně za to jsem, nebo teď to vidím naspátek, že za to jsem vděčná, že to takhle dopadlo, že mám takový teď ten život, to, co vlastně jen tak někdo zase nemá. A vy jste vlastně naší Evičce řekla, že jste si vlastně až posléze uvědomila, že vlastně děti nechcete. To je taky pravda. Teď by se do mýho života bohužel vlastně to dítě nevešlo, neměla bych na něj čas, nemohla bych vlastně dělat to, co dělám prostě ráda. Takže vlastně na jedné straně špatné rozhodnutí vašeho partnera zapříčinilo to, že dneska jste spokojená a šťastná, byť to má tyto důsledky, následky, nevím, jak to říct. Asi tak nějak to je. No. Já bych neřekl úplně špatné rozhodnutí partnera. No dobře, tak racionální rozhodnutí partnera, ale přece jenom nezlobte se, Roberte, a to je jediná výtka vůči vám, jako donutit partnerku vlastně k tomu, že pro pohodlí, ale to nebylo úplně donucení, my jsme se vlastně dohodli na tom. Jasně, ale vy jste s tím přišel. Ano, já jsem s tím přišel, ale kdyby to prostě tak nechtěla, tak samozřejmě řekne razantní ne přeci. A co byste udělal vy teda? Tak bych musel přemýšlet kolem a kolem a přišel bych zase s nějakým jiným třeba názorem, nebo nevím. Jasně. Teď je jiná situace. Teď. Já vždycky jenom, a to mi odpustem, je to tak, že když chlap zaujme toto razantní stanovisko, když přijde žena s tím, já to dítě nechci a přijde s tím sama, tak to chápu. Když jsou okolnosti, kdy s prominutím nemají kde bydlet a tak dále, vím, že ta situace tenkrát byla jiná, nebydlel jste na Vinohradech, neměl jste svůj byt, ale bydlel jste. Prostě jsou to věci, které se řešit nějakým způsobem dají, nebyli byste ani první, ani poslední rodiče, kteří do toho padli střemhlav. Mě to jenom překvapilo. Na druhé straně, co musím říct, asi to bylo na tu dobu nejlepší rozhodnutí, protože kdo ví, jestli byste spolu vydrželi, kdo ví, jestli vy byste byla fakt šťastná maminka, ano. Nevím, třeba by vás to taky zlomilo, ale vím stoprocentně, že byste asi neměla tady tu kariéru. To jste sama popisovala, protože jste cestovala hodně i po světě a tak dále. Bylo by to asi složitější. Ale mě zarazila, Heleno, ještě jedna věc. Vy jste říkala, že vlastně, protože máte ty společní přátelé a vy víte, že... Ano, vím. Vy jste říkala, že to není dobrá partnerka pro Roberta. Proč? Podle mýho názoru ne. Když teda hned vlastně spolu začali bydlet, zdá se mi hodně mladá na něj a vlastně nechtěl nikdy děti a teď najednou vlastně, když to tak vemu, tak má plný byt dětí. A musí se o ně starat. To je ale úplně jiná situace přece tohle. Pro tebe by nebyla žádná jiná partnerka pro mě dobrá. To já nevím, ale myslím si, že ona taky jako, že to, myslím si, že podle mě to taky nemá budoucnost. A to si myslíš podle čeho? Podle peněz? Co vyděláváš, nebo podle čeho? Já to neberu podle peněz.
Ale tak je mladá a jak jsem tady slyšela, tak asi se pořádně taky neumí postarat. Myslíš, no, tak... že mladá partnerka nemůže být dobrá partnerka? Že jenom ty kvůli tomu, že máš kariéru, že je to všechno v pořádku? Evo, no tak by si se měla taky trošku snažit o ty tvoje sourozence postarat. A ty postarat. Vůbec nevíš, jak to u nás funguje. Ty vůbec nemůžeš říct, co se děje, neděje. Roberte, já vás zastavím malinko v jedné věci. Helena to všechno poslouchala. Nemůžete teď vyprávět něco jiného, než jste říkal tady do této chvíle. Poslouchala, vím to i od kamarádů společných. Víte, jako zacházejme s těmi věcmi tak, jak jsou. Já jenom chci říct, Helena tady není úplně náhodou. Helena je tady proto, že přátelé jí řekli o tom, že jsme komunikovali s vámi, že komunikujeme o celé té situaci a Helena nás poprosila, jenom jestli s váma nemůže promluvit, protože ví, že jste v jádru úplně jiný člověk. Nevím, já vás neznám, neznám Helenu. Můžu říct, s čím jste přišla? Že jste mu přišla nabídnout klid, rozvahu? Tak ano. Soukromí? Chtěla jsem mu nabídnout, že bať se tam něco mezi náma stalo. Plno let jsme taky byli spolu, něco jsme spolu prožili. A bať jsem teda občas zkoušela nějaké vztahy, tak to nikdy nebylo to, co vlastně s Robertem. Prostě ta láska nebo ta jiskra je tam pořád, takovej ten cit. A myslím si, že kdybych chtěl, že bychom to mohli dát dohromady. Takže ty si myslíš, že ty sem teď po letech přijdeš jako paní dokonalá a Robert s tebou odejde za ruku a všechno bude jako v pořádku? Já neříkám třeba hned, třeba si to může rozmyslet. Evo, víte, co mě teďka zaráží? Vy umíte bojovat? Vy umíte říct něco nahlas? Protože Roberta mám přece jenom ráda, i když vím, že to je těžké občas, tak se tomu musí bojovat. Jinými slovy, bojíte se, že byste o něj přišla? Bojím. Bojí se, že by přišla o něj a o pohodlí, který teď má? Ne o pohodlí, ale o tu oporu, kterou mi celou dobu dává, které se od něj vážím. No dobře, ale ty mi máš poskytovat taky. A ne ho jenom s prominutím teď využívat. To není využívání. Cesky poslouchá Roberta, když o vás bojují dvě ženy, ne? No, nevím, spíš se mi to nelíbí, teda upřímně. Já prostě jsem zamilovaný. Nehodlám to měnit. Jediný, co si přeju, aby se změnilo, to, aby jsme byli rodinou. Aby jsme byli rodiče tedy. A já to měnit nehodlám. Já, jak říkám, jsem zamilovaný do Evy. Evu nadevše miluju. A chci jenom změnit ten přístup. Mm-hmm. Řekl jste to hezky. Evo, co mi řeknete vy? Já se budu víc snažit. Já ti to slibuju, Roberta. Hm. Tak teď se musím jenom usmívat. Heleno, jste hodná, že jste přišla, protože my jsme se s Helenou dohodli. Evo, berte to teď jenom jako podnět k tomu, aby jste si uvědomila, co pro vás Robert znamená. Musím říct, že jste mě, milé Roberte, překvapil, protože jsem se bál, co se stane, kdybyste na Heleninu nabídku kývl. Protože ona vás nechce. To by se určitě nestalo. Já nejsem takový hej nebo počkej, prostě já jsem zamilovaný. To je zlatý, to je prostě hezký, ale a teď se dostávám k těm vašim přátelům a kamarádům. Oni říkali, musíme Robertovi pomoct, aby Eva pochopila, jaký je, aby Eva pochopila svého bratra, který to myslí dobře, že musíte být najednou víc než jenom sestra. A jste mi otevřeli oči tímhle. Evičko, je to prostě bohužel úděl. Je to úděl, je to osud, je to věc, která se stala, ale při mě myslím si, že máte toho nejlepšího chlapa na světě pro sebe. Já to vím. Buďte pro něho tou nejlepší ženou. Nemám rád tady ty hry, ale jsem strašně rád, že to vaši kamarádi takhle vymysleli. Ano, já na druhou stranu taky. Teď už mu můžu říct, že máte partnera, že jste spokojená. Ano. A to fakt všechno byla jenom taková habaďura. Hodně jasně, štěstí, já vám děkuju. Hodně štěstí. Děkuju vám. Hodně štěstí. Dopadne dobře ta maturita. To hlavně. Jo, uvidíme. Musí. Slíbila jste tady spousty věcí. Maminka vám z vrchu bude pořád pomáhat. Kdykoliv si na ní vzpomenete, tak vám zodpoví otázku, kterou potřebujete zodpovědět. Je to těžký. Bude to těžký. Ale máte ho? Já to vím.
Hodně štěstí, Evi. Děkuji. A promiňte za ty útoky. Asi to bylo potřeba, abych si ujasnila, co je důležité. Hodně štěstí. Děkuji. Nelehké jsou lidské osudy, přátelé. Vám popřeju klidný večer. Mějte se hezky.